Vítám vás a zdravím u dalšího Eurotrack Simulatoru, kde tutoriálu je tedy Promo 261. Opravdu událost, která necelý den, vyšlo to včera. Podíváme se, instalace je úplně jednoduchá, stejná, prostě jako vždy Promo. Asset package, media package, model package 3, 2, 1, map package, definice. Stáhne to na stránkách tvůrců. Já jim tímto za něj děkuji, dáte si tam potom své oblíbené mapy, pozor na addony, nebo musíte tam dát jenom addony, které budou pro tu verzi módu schváleny, jinak se vám mapička nezobrazí úplně v pořádku, bude vás to zlobit, ale samotný promot, byť je bez středního východu, tedy Middle Eastu, funguje bezvadně, je to krása a radost jet. Jak já říkám, bez promodu ani ránu v Eurotrack Simulatoru. Je to opravdu úžasná práce. Netrvalo to ani tak dlouho, byť si na ten střední východ ještě trošičku musíme počkat, ale opravdu autoři odvedli zase obrovský kus práce a neustále posunou laťku tohoto, bych řekl, bezkonkurenčního, bez nejlepšího, úplně úžasného modu pro Eurotrack Simulator 2, prostě do výši neustále se překonávají, přidávají další a další věci a je to prostě radost jet. Takže neváhejte, stahujte ho, odkaz budete mít dole pod videem a ta instalace je opravdu už klasika. Když dáte ty soubory takhle, jako mám já, tak tím vůbec nic neskazíte. Podíváme se ještě na mapu. Ano, je tady opět Irsko samozřejmě. Island. Mapa je sever, tady Norska. Švédska. Skandinávie. Úžasné. Tady Kypr, chybí nám ten střední východ, na ten si ještě počkáme. Prostě další, že nechybí tady ani Andora. A další věci jsou přidány. No a neváhejte, vyražte na trať, jezděte, užijte si tento mod. Krásně, tady se nám to rozšířilo taky. Užívejte si ho a přeju vám spoustu 1000 kilometrů na jetých v Eurotrack Simulatoru s promodem 261, protože to je úžasná práce a děkuji tvůrcům a vy neváhejte a stahujte, dole je odkaz. Mějte se krásně, mějte se fajnově a ode mě to je vše a rád se s váma uvidím u dalšího videa nebo u nějakého streamu, kde si můžeme naživo o modech v Eurotrack Simulatoru 2 popovídat a probrat si nějaké ty novinky a další věci, takže za mě to vše, naschle, čau a pokud se vám video líbilo, můžete nechat like nebo dát odběr mého kanálu. A ode mě to je vše, mějte se krásně, uživíte si promo 261, stahujte z odkazu, který je pod videem, nezapomeňte se tam přihlásit na stránkách tvůrců a ode mě to je vše a já vám přeju šťastnou cestu a užívejte si promot. Nový promot 261. Takže naschle a čau.